Dneska si řekneme něco o mým nejoblíbenějším foťáku na film, o Pentaxu 17. Tenhle ten malý foťáček je můj nejoblíbenější foťák na film. Má všechny vymoženosti tadyhle ze zhora, který byste chtěli od poměrně moderního foťáku, ale je na film. Já už jsem tohle video chtěl udělat několik týdnů, ale řekl jsem si, že by bylo asi dobrý prostě počkat nějakou dobu, v mém případě 4 měsíce, nafotit s tím nějaký fotky, naučit se s tím a pak vám podat poměrně dobrou recenzi na to, jestli tenhle ten foťák vlastně za to stojí ho kupovat, protože ta cenovka je mezi 12 a 14 tisícema podle toho, na jakým krámě to kupujete, takže není to úplně levný, ale stojí to za to. Když se na foťák podíváme zprava, tak je to poměrně jasný. Vpravo máte úplně páčku na přetahování filmu, což znamená další frame. Pak máte spoušť, která je klasická, zmáčknout malinko, to lehce zavostří, potom zmáčknete úplně a vyfotí to jako na moderních foťácích. Potom máme kolečko na přepínání. Tady přepínáte módy, máte dokonce noční mód, máte bokeh mód, který vlastně vám udělá takový ty klasický kuličky vzadu rozmazaný. Nejčastěji ale budete používat Pčko jako program, kde si nastavujete podle ostření, anebo automatický program, ten je úplně pro všechny. Já ho používám poměrně docela často, i když jsem jako profi fotograf, tak používám na tomhle foťáku automod, protože ono si to krásně všechno dá dohromady samo. A fakt to funguje, opravdu jo. Dále doleva máme kolečko, kde nastavujeme světlost expozice. Já ji většinou nechávám na 0, protože je to vlastně jako nejjednodušší, protože vy máte nastaveno v další části vlevo ISO, který je samozřejmě fixní podle filmu. Takže když si dobře nastavíte ISO, automatický nebo program mod, tak on ten foťák to zvládne úplně krásně sám. Teď přicházíme k důležité části. Tenhle ten foťáček je na 35 mm film, ale má jednu specialitu. Tenhle ten foťák nefotí 35 mm fotky, což znamená 35 expozic, ale 72, protože je 17 mm, což znamená, že je poloviční oproti 35 mm foťákům. To pro vás znamená, a je to skvělý pro vás instagramery, že vlastně v hledáčku normálně u normálního foťáku koukáte horizontálně. Tenhle foťák ale vzhledem k tomu, že má vlastně přeříznutý napůl ten frame jeden toho filmu, tak koukáte vertikálně, což znamená, když si to vložíte k obličeji, máte to vertikálně a musíte si ho otočit do opačné polohy, abyste měli horizontální fotku. Je to vlastně úplně naopak oproti normálnímu foťáku. A teď přicházíme k další důležité části a to je objektiv. Objektiv je rychlej, kvalitní. Jsem opravdu spokojený, nebyl jsem si jistý, takovýhle malinký hajzlík bude schopný něco udělat. Je to 25 mm objektiv, což znamená poměrně široký, dobrý portréťák. Ale důležitý je u něj typ ostření. U tohohle objektivu neostříte jako u konvenčního foťáku, ale ostříte tím, že má několik módů. Je to stejný označení jako u moderních foťáků, takže jako fotograf tomu bude rozumět, že kytička znamená detailní fotka a pak se posunujeme dál a dál až tadyhle k hoře, která znamená nekonečno, což znamená zaostřeno úplně všechno. A abyste měli nápovědu dobrou, tak dole je napsáno pod tím objektivem, na jakou vzdálenost můžete ostřit podle obrázku nahoře. To je taková pomůcka u tohohle foťáku, tady se Pentaxy jako fakt snažili, aby to bylo uživatelsky co nejlíp přizpůsobený. Ještě je důležitý říct, že tenhle foťáček sežere jednu baterku, která ale mě vydržela od začátku ty 4 měsíce a stále drží, takže se nemusíte bát, že by prostě to nějakým způsobem dlouho, že by to žralo nějak baterku a bylo to drahý, protože už sám o sobě film je drahý, tak jako tak, takže baterka vás nevyjde draho, protože vydrží fakt dlouho. No a aby jsme to shrnuli, tenhle ten foťáček je moderní verze starého foťáku na film, což je strašně zajímavý koncept, strašně moc jsem rád, že se tohleto událo, protože já mám několik starých foťáků, prostě Flexaret a takovýchhle věcí. Oni jsou už dneska po těch prostě 40 až 60 letech nejsou úplně 100% funkční, někdy fungují, někdy ne. Tenhle ten foťáček nikdy nenechal ani jeden frame, což znamená,
dá se na něj spolehnout s ostřením, s expozicí, je fakt super a nikdy mě nesklamal, takže absolutně doporučuji, za tu cenu to stojí. Krásně si s tím vyhrajete, bere to černobílej, barevný film, všechno, co si vzpomenete, prostě 35, 72 expozic je super a ta kvalita toho obrazu, i když je to vlastně jakoby poloviční rozlišení, tak je fakt skvělá. Takže tenhle foťáček ode mě dostává 10 z 10, nic bych na něm nevylepšoval, což se u mě jen tak jako neděje a běžte a kupte ho, protože nic lepšího nenajdete teď. No a já vám děkuju za sledování, uvidím se s váma v dalším videu, který bude pokračovat dále o filmu. Byl bych rád, kdybyste mi dali vědět, jestli tenhle ten směr, který teď bude častějc ohledně filmu, analogové fotky a tak, jestli se vám líbí. A já se s vámi uvidím v dalším videu. Čau.